Ahoj všichni, já vás vítám u mého dalšího omalovánkového videa a dneska vám zase ukážu, co jsem stihla vymalovat a abych tady nezdržovala nějakýma dlouhýma řečma, tak jdeme na to. Jako první vám ukážu jeden obrázek z velké knihy vymalovánek. Z letní. A tam jsem vymalovala tady ten obrázek, dělala jsem ho mapetkama, metalovýma kolorínama a neonovýma progresama. S tímhle obrázkem mi pomáhal synovec, skoro 3letej. Takhle to otočím, to bude lepší. A pomáhal mi vybírat barvy. Tak já si myslím, že barvy vybíral pěkně, šikovně a hodně jsme se u toho nasmáli. Jako další, tak tady mám velikonoční velkou knihu vymalovánek, tady mám jeden obrázek, ten druhý mám rozdělaný teprv. A tam jsem malovala do modrý výzvy a dělala jsem ho pastelkama Faber-Castell z limitované edice a taky pastelkama Muppet Color Peps, prostě jenom tyhle ty modrý barvy všechny. A já to tady zkusím trošičku takhle přiblížit. Jestli to bude vidět, protože na fotce moc není vidět, že tady ty části tak jsou dělané taky modře. No, moc dobře to vidět není. Ale je to prostě celý modrý. Tak. Potom tady mám protistresový vymalovánky. Tam jsem vymalovala taky jenom jeden obrázek, druhý mám tady připravený. To jsem dělala tady tu dvoustranu a úplně si pamatuju, jak jsem ji začala vymalovávat, tak jsem se strašně moc těšila, že už mi ten den jako mají přijít prisma kolorky. No a oni furt nešli. Teď pořád prostě ten pošťák nevolal, přitom už jako on psal, jako že přijdou do 13. hodiny. Už byly 3 hodiny, teď on pořád jako u mě nebyl, tak jsem mu volala, kde jako je, a on jakože mě nestíhá, že si mě dal až na konec, takže určitě nestihne přijet do 4:30, kdy já jsem měla odjíždět. Takže já jsem se těch pastelek dočkala až později a tady na tom obrázku je to vidět, prostě, že jsem byla úplně znechucená z toho, že nemám svoje prisma kolorky, takže mě nebavilo. A teď nevím, jestli jsem to říkala, ale dělala jsem ho mapetkama. Potom jako další, tak tady mám zase ty vytisklé obrázky, tak tam jsem dělala jeden obrázek, ten je do výzvy. A výzva bude až 6.6. Takže ten zveřejním později. A teď já doufám, že je to dobře vidět. No se to trochu leskne. No dělala jsem ho pastelkama Faber-Castell zase z limitované edice. Pokoušela jsem se udělat takovýhle pozadí typu zapadající slunce. A jako nejhůř to nedopadlo, ale mohlo to dopadnout i líp. Tak, tohle je výzvový obrázek. Další tam nic není. Potom tady mám další, to jsou inspirační vymalovánky Cesta k sobě. Tak tam jsem zase zkoušela akvarelové pastelky školní a zkoušela jsem tam i štětce, vodní štětce, které mi přišly z AliExpressu. A ty štětce jsou super, jako na ty malé plošky, jo, dobrý. Ale tady to pozadí, to jsem zase celý pokazila. Teď já nevím, strašně se mi to tady flekatilo, tak jsem se pokoušela to vylepšit tím, že tady prostě dám tmavší odstíny ještě a udělám to jako, že tmavší mráčky a no. S tím pozadím spokojená nejsem, asi ani nebudu u těch akvarelových pastelek a nevím, no, nevím, co s tím. Příště, až budu malovat nějaký obrázek z tyhletý omalovánky, tak bych chtěla zkusit tempery nebo vodovky, tak to jsem zvědavá, co vznikne z toho. Ale tohle to jsou prostě jenom akvarelové školní pastelky od Kohinoru. Tam bych taky mohla sundat. Potom
Potom tady mám antistresový omalovánky Nedělní blesk a je to rozmanitý šatník. Ten jsem náhodou viděla v nějaký jednotě a jsem je musela mít, protože jsem viděla, že na něj jsou taky výzvy na tyhle omalovánky. Takže tady mám do výzvy dva obrázky. Mám tady jeden. Ten je do 22.6., takže pokud tady ten obrázek uvidíte dřív, tak dělejte, že jste ho neviděli a zapomeňte na něj, když tak. A dělala jsem ho pastelkama Faber Castell z limitované edice a na pozadí jsem použila stříbrnou pastelku a líh. A jako druhej, tak tady mám další výzvovej z rozmanitýho šatníku a na ten jsem použila mapetky Color Peps. A to je všechno. Ty jsem ani nerozmývala líhem a udělala jsem to v takovýhle barevný variaci. A já nevím, já kdybych tohleto viděla v krámu, tak bych si to asi i koupila. To se mi líbí. Jako další omalovánku, tak tady mám krajinu elfů Magie Doodle. To je jediná Magie Doodle, co mám, ale moc se mi líbí. A tady jsem asi poprvé použila svoje ty prismakolorky. A nějak jsem dlouho přemýšlela, co tohle to je vlastně za ptáčky. Takže je to síkorka modřinka. Takže prostě do modrá, má žlutý bříško. Tady ten elfík, toho jsem dělala takhle jako do růžova. Trochu jsem se pokusila stínovat takhle ten domeček a ty mráčky. A nevím, ze začátku jsem si říkala, dobrý, tak já mám kouzelný pastelky, já moc kouzel nevidím, ale nakonec si myslím, že dobrý. Akorát stačí je důležitý je prostě dobře chytit. Tyhle ty pastelky, ty prismakolorky je dobrý dobře chytit a s tím, jak je držím, tak opatrně, jemně a prostě přidávat radši ty vrstvy, než tlačit. To tlačení mi moc jako nevyhovovalo. Potom tady mám Ztracený oceán. A tam jsem... Tohle jsem nevymalovala. Tohle jsem taky nevymalovala. Jo. A ve Ztraceném oceánu jsem vymalovala tady ten obrázek. To byl pokus s prismakolorkama, který nebyl jakože mnou vymyšlený. Tady jsem dělala podle tutoriálu od Julie Bowie, nebo jak se ona jmenuje přesně. A odkaz na její kanál dám dolů do popisku. A to byl vlastně takovej ten první pokus s prismakolorkama, kdy jsem teda se řídila tutoriálem. Magia Doodle byl první pokus bez tutoriálu. A já si myslím, že to dopadlo docela dobře. Potom tady mám ještě jeden obrázek a já jsem z něj vyndala ten lepík, takže ho nemůžu najít. A bude asi dál. Žeby? Jo. Takže to tady mám tenhle obrázek a na ten jsem použila mapetky, Color Pepsky a křídy a posku. A na ukrytý předmět jsem použila, nebo na ukrytý předměty, kterých je víc, tak na ty jsem použila gelovky. A je to takový jemný. Trošku mě zamrzelo, že když jsem potom ten obrázek přetřela těma křídama, tak se mi trošku stáhly barvy tady těch domečků. Byly trošičku sytější předtím. Ale zase na druhou stranu není to tak strašný a chybama se prostě člověk učí. Takže křídama, pokud chcete dělat pozadí, tak buď tam, kde to máte opravdu hodně silně vymalovaný, a nebo prostě jemnějš. Tak tohle je moje podmořské městečko. To jsem i dala do soutěže s Gradou. A ještě jsem nevyhrála, tak uvidíme. Uvidíme, jestli na něj vyhraju. Jako další, tak tady mám obrázek The Time Garden. A tady jsem se hrozně nervovala s pozadím. Dělala jsem celý obrázek polychromoskama a na tělo jsem použila ty tělové derventky. A někde čas. V částech obrázku jsem použila ještě gelovky a posku. No, to pozadí to bylo strašné. Já jsem ho chtěla udělat takový jemnější a takhle
takový záře od těch lampionů a mně to vůbec nešlo. Teď tady takhle dole, tak to hodně vidíte, že to jako prosvítá, protože mi to nešlo pořádně zamaskovat, protože já jsem se naštvala, že to je hnusný. Takže jsem řekla, tak to prostě všechno stmavím a zalihuju, protože bez líhu tak by to vypadalo taky hůř. No. Jsou to sice dobrý pastelky, ale ten líh tady na to pozadí byl třeba. Jinak jsem teda líh nepoužila nikde, jenom na to pozadí. A tak. Takhle už se mi to pozadí líbí, ale předtím to bylo fakt něco strašného a to bych ani nemohla nikam jako dát do světa. Pak tady mám Amazing Coloring Book. Tu mám asi jenom jeden obrázek vymalovaný. Tady ten jeden tady čeká na vymalování. Jo, ten čeká na vymalování. A mám tady vymalovaný obrázek do soutěže s radostí pro maminku a Martinkou, s Coloring Martinkou. A vymalovala jsem tady tu dámu. A to, co má v ruce, není parfém, ale je to jed. Jo, protože já jsem ji pojmenovala neskrotná Lady Macbeth. A měla jsem vymyšlených asi 10 jmén na ní a teď furt mi žádný nesedělo úplně pořádně. A pak jsem si řekla Macbeth. To je prostě Macbeth. Takže jsem si půjčila vlastně Shakespeareovo jméno. Ale ono mně se to jméno prostě k ní hodí. Takže tak. A to v ruce prostě není parfém, ale je to jed, který dá strážníkům do vína. Tak. A pak už tady mám jenom dvě omalovánky a to jsou vzkazy od vašich andělů. A tam jsem vymalovala tady tu andělku a tu jsem se snažila dělat do zelená. Dělala jsem ji pastelkama Polychromos a má pozadí takový žlutozelený. Rozhodla jsem se, že andělům budu nechávat křídla vždycky bílý. A pokud nějakýho udělám, že mu vybarvím ty křídla, tak je vybarvím černě nebo šedě. Ale jinak prostě si budu snažit nechávat andělům ty křídla bílý, protože podle mě má mít anděl bílý křídla. A na tělo, tak jsem opět použila ty tělový derventky. A někde jsem použila gelovku, tady mám napsaný a teď vůbec nevím kde. Asi tady na tu korunku. Tak. Tak to jsou vzkazy od vašich andělů. A jako poslední, tak tady mám... Jako poslední tady mám vzkazy od vašich víl. Já to zase nenajdu, už to mám. A to jsem se rozhodla, že zase použiju pastelky Polychromos. A na tělo jsem asi zase použila ty derventky, ale teď si nejsem jistá, protože to tady nemám napsaný. Ale myslím, že jo. Takže polychromoskama dělala jsem s nima i tady to pozadí, taky jsem to rozmejvala líhem, protože já nevím, mě ty polychromosky na malý plošky úplně super, ale na ty velké plochy, tak tam nechávají hodně ty bílý místečka, nevím, jestli to je papírem na týhletý omalovánce a nebo čím jiným to je. Ale prostě nechávají na velkých plochách bílý místečka. A tady už se mi to nechtělo celý barvit, to pozadí tou pastelkou, tak tady jsem už použila prostě jenom křídy. Ale kytičky jsou pastelkama normálně. Tak. Tohle to bylo všechno pro dnešek. Budu se na vás těšit zase u dalšího videa, kde vám ukážu, co jsem zase vybarvila, anebo i nějaký nákupy, pokud nějaký budou. A mějte se krásně a ahoj!